Udržujte to živý, to vaše portfolio. To, že jste vytvořili před rokem, před dvěma, před třemi úžasnou fotku, super, ať tam zůstane, ale přijdete tam něco novýho. A nebo naopak, jste si před třemi lety mysleli, že ta fotografie, kterou jste tam dali, je superová tehdy, ale dneska, když se tam díváte, tak si říkáte, dobrý, tak to radši smažu. Bavte se s tím portfoliem, pracujte s ním. A taky se mění třeba i váš styl. Jo? Tak to ukažte, kam se směřujete, čím. A taky důležitý je, že co ukazujete ve svém portfoliu, to podle toho si vás budou vybírat klienti a to po vás budou chtít. Jo. Takže po mně lidi chtějí, aby jsem jim nafotil ty fotografie, co u mě vidí na webu. To tak prostě je. Samozřejmě očekávají, že jim dám něco dalšího. Já jim dám něco dalšího. Ale mám takzvaně safe shoty, který prostě jim doručím, protože je chtějí. Ale k tomu jim dám vždycky něco navíc, nějakou extra fotku, něco, co jsem ještě třeba nikdy neudělal. A ta je potom samozřejmě super dupu, protože to nikdo jiný nemá. A takhle se jednak rozrůstá moje portfolio a jednak se takhle rozrůstají moje třeba zkušenosti a tak dále. Ne vždycky musíte pro to portfolio dělat, použít třeba jen skutečné věci. Jo? Třeba tady jsme dělali Trash the Dress s jednou nevěstou, co vidíte na té fotce, a taky jsem to použil do portfolia. To byla skutečná událost. Prostě takhle by jsem to fotil i se skutečnou nevěstou. Pokud by po mně chtěla tuhle session, tak by jsem pracoval s tím stejně. Takhle to bylo v rámci mýho učení se, ale zařadil jsem to do portfolia. Tu nevěstu, jak tam potom skákal do vody a tak. Jo. Takže je dobrý udržet určitou variabilitu, ale důležité je taky udržet styl té fotografie, abyste neudělali z toho takový velký myšmaž a potom člověk neví, co s tím chce dělat.